Římské Pompeje zná každý. Příběh města, které zničila erupce Vesuvu. Co víme o jeho zakladatelích, o jeho dobyvatelích, o jeho obyvatelích? Kdo ví, kdo nakreslil jeho plány a postavil první budovy? Znovu ožívá pomocí nejmodernějších technologií. Jak vypadaly původní Pompeje? Historie Pompejí. V úterý ve 20 hodin na CS History.